Jsme zkoušeli bráníku, byli dost pod bráníku, tak jsme se navykli na bránický pivo. A potom, když jsme se stávali populárnějšíma z kraje 90. let, tak se tam vznikla jasná spolupráce tady přímo s bránickým pivovarem v bráníku. To je krásná malůřka na zdi. A tady jsme fasovali starým autobusem karosou, tu první sudy, který jsme v hliníkový teplý, byli jsme nějaký temřechny, když jsme tam měli i týden v tom autobuse, tak to bylo opravdu ve schlazení velká paráda. Takže to jsou kořeny asi. Taky naši kamarádi, kteří tady pracovali, takže to je taky místo v tom našem seriálu, který patří určitě bránický pivovar. No, já bych na to navázal, já jsem tady pracoval taky, já jsem si přiznat, jako brigádník někdy v 16 letech. A potom jsme tady objevili, tamhle nahoře za těma barátama jsme objevili díru, takže jsme tady byli krásná hranáčka. No, dobře, to necháme, to už bylo za bolševika, to už je plnočený. A my jsme rádi, že 35 let nám bránický pivo, byť už se tady nevaří, ne tady v Bráníku, ale na Smíchově, že nám dali naši krásnou mobilní hospodu na Starý Kovárně, kterou uvidíme a vy snad taky na našich postavových barvě létá a kelskánu. Takže těšíme.